ahoj, čau, zmrdi, ahoj, čau, zmrdi, zmrdský, no zmrdaný jste, zmrdi. Ty vole, tik-tak. Tak a hele, dneska jsme tady proto, aby jsme vám to zahráli si spolu, kdo by spíš, ano, to všichni znáte, určitě nemusím to vysvětlovat, jestli to neznáte, more, jak to pochopíte, zmrdi, zmrdský, zmrdaný, zmrdi. Já to neznám. Ty už to znáš taky? Já? Dobře, vysvětlím ti to naposled, ti říkám. Jo. Řeknu třeba, kdo by spíš snědl mravence. Ty. A ty řekneš buď ty, nebo já. Mm. Celá pointa toho. Mám tady nějaké otázky, tak si toto a budeme to, jo, říkat si. Kdo by spíš vykouřil koně? Já si myslím třeba osobně, Ty. že máma... Ty debile, ty vole. Tady na to jako budeme takhle to, jo. Máma k tomu má takový vlohy, ona má ráda koně. A podle